Jiří Polák, vítěz 200, navíc je to také season best, tak to hodnocení bude asi jenom kladné. Hodnocení bude určitě kladný, protože jak už jsem říkal vlastně dvakrát, tak jsem konečně ten čas tlačil pod těch 21:30, s tím jsem si vlastně trápil celou tuhle sezonu. Už jsem byl v toce nešťastný a konečně se to povedlo. Asi tomu pomohl také vítr, který byl silný, ale zároveň ještě regulérní. Bylo to 1:09 naštěstí, ale určitě tam nějaká ta podpora byla. Jak vám pomohli fanoušci? Fanoušci mi pomohli, mám tamhle půlku rodiny, takže určitě díky nim taky, ale fanoušci jak dobrý. Cítili jste nějak soupeře, kteří se na vás snažili dotáhnout? My jsme tam byli nějak s klukama na stejně, ještě z výběhu zatáčky mám za to. A potom už jsem je neviděl, ale vím, že tam jakoby vzadu jsem tam někoho slyšel, takže určitě tam byl. Vy běháte také čtvrtku, proč jste se nerozhodl startovat na ně také tady? Čtvrtku běhám jakoby jako takovou doplňkovou disciplínu, ale konkurence tady zrovna je celá veliká na tu čtvrtku a věřil jsem si spíš na to 2 kilo. Jaké je vůbec hodnocení celé té uplynulé sezóny? V téhle sezóně jsem toho měl docela dost, když to tak řeknu. Tohle je vlastně můj takový ten třetí vrchol a asi bych ho hodnotil nejkladněji z těch všech třech vrcholů jakoby, takže jsem rád. Ta sezona už je u konce, nebo ještě bude mít nějaké pokračování? Teď jsem si docela spravil chuť, vrátila se mi taková ta slina, jak se říká. Takže zkusím určitě nějaký závody ještě někdy za 14 dní. Děkuju moc a gratulace. Díky.